Martina Sáblíková o prvním březnovém víkendu bojovala a nakonec i úspěšně o titul světové šampionky v rychlobruslařském víceboji v kanadském Calgary. To zhruba o 8000 km dál v Šardicích na Hodonínsku měli docela jiné starosti. Na programu tam totiž bylo fašaňkové veselí, které vyvrcholilo v neděli fašaňkovým odpolednem spojeným s tradičním pochováváním basy. Je to tradiční fašankové odpoledne, které se koná vždycky před popeleční středou. Dřív se to nazývalo ostatky, takže teď máme nový název, moderní název fašaň. Vždycky v sobotu chodí chasa po dědině za maškarády s cymbalovou muzikou. Kluci tančí starý tanec po čable, dostanou napíchnutý špek nebo slaninu a vlastně vybírají i nějaký příspěvek na svoji činnost. A vlastně vždycky v nedělu se pochovává basa. Protože bohužel všichni chodí do práce a nedostanou dovolenou v ten den, kdy bývalo tradiční pochovávání basy ve všední den. Nedělní fašaňkové odpoledne, jak už bývá dobrým zvykem, hostila i tentokrát útulná a do posledního místa zaplněná obecní hala u Orla. Chceme, aby tady vystupovaly všechny složky, a to jsou děti z folklorního sdružení Šardičánek, a ty děti by prostě nevydržely do večera. Tak proto je to odpoledne a hraje tady ještě dechová hudba Mladá muzika, která je taky mládežnická, takže kvůli tomu. Program nedělního fašaňkového odpoledne v Šardicích odstartovali tradičně úplně ti nejmenší, děti z mateřské školy. Protože je dneska fašankové odpoledne, tak jsme si s dětmi připravili pásmo, které se na toto právě hodí. Připravili jsme si taneček pod šable, který je vyloženě pro fašank. A jinak jsme si připravili jednu básničku, spoustu tanečků a her, které děti moc baví. V dnešní době je problém sehnat děti v kroji, protože už málo kdo kroj má. Třeba kluky máme jenom dva, protože ostatní třeba jsou nemocní, nebo prostě těch kluckých krojů není. Dneska budeme tancovat fašank a nacvičovali jsme to od ledna. Na Šardičánku se mně líbí tanec, zpěv a trošku se mně líbí i ten kroj. A třeba aj někdy, když máme nějaké vystoupení, tak pančilka nás omluví ze školy, takže to je takový lepší. Programu nedělního fašaňkového odpoledne nechyběla ani cymbálová muzika Červenička, mužský sbor, členové folklorního sdružení Šardičan, kteří se na závěr postarali o symbolické pochování basy, a hudební doprovod pak obstarala dechová hudba Mladá muzika ze Šardic. Zapojujeme samozřejmě písničky i z jiných obcí nebo regionů, ale snažíme se hlavně dodržovat nebo obnovovat ty šardické písničky. Co jsou takové stěžení akce během roku, které pořádáte, kromě třeba tady toho fašanku? Tak jsou tu ještě krojový ples, dále vlastně tradiční hody anebo kácání máje. Nedělní fašaňkové odpoledne v Šardicích bylo i tentokrát plné pohody a dobré nálady. Jde zkrátka o akci, která má v kulturním kalendáři obce své pevné místo. Já co si pamatuju, tak vlastně fašaňk v Šardicích neměl tradici, takže teď se vlastně navazuje na tu tradici, která vždycky byla. Vždycky dělala jedna složka, dělali po pochovávání basy, které probíhalo vždycky na nějakém sále, prostě se pochovávala basa. Takže jsem hrozně ráda, že se vlastně to vrací k těm tradicím, které tady dřív byly.